Takže ahoj, já vítám všechny milovníky hraní her samotných a pokračujeme dále v hraní. Teď vás vítám asi zřejmě, jestli se nepletu, tak u pátého partu na hru Plant vs. Zombies. A je za námi noční mise, kompletní. Já pustím music. Je za námi kompletní noční mise a teď se vydáme zase zpátky zpět do dne. Seberem tady letním, který jsme získali. A jdeme na to. Non-aquatic plants on top it. Prostě na ten letninu můžu položit rostliny, které nejsou vodní. A jestli sakra, teď tam je vlastně prakticky jenom jedna vodní. A je to tady, jsme za bazénem, za barákem u bazénu. Look like the zombies gave attacking from the yard. Zombie si útočí ze zadu. No, the train back yard, jo, zepředu, teď utečou zezadu, mushrooms. You can't even sow your mushrooms, cause you sleep during. Jo, nemůžu používat houby, protože houby v denních misích jako nefungují, protože ty houby prostě spí. Takže když já teďka tady ve dne si dám do toho inventáře houby a postavím je, tak oni budou spát a jediný způsob houby probudit, je taková možnost, ale je docela nákladná a zbytečně zdlouhavá. Protože si potom si takhle můžu si u něj v obchodě později koupit prostě jakoby praženou kávu nebo co to je, a když to pak na ty houby položím, tak oni se proberou. Ale to je úplně zbytečný, si myslím. Takže já se navrátím ke svým starým klasikám, slunečnice. Dvoustovková střela, šutr, bomba, kdyby něco, leknín, a mrazák a bomby. Takže. Já jsem předtím myslel, že je tady jenom jeden pruh toho bazénu, jsou dva vlastně. No prostě takhle stavím letní na ten bazén, na tu vodu. A až poté můžu na prostě takhle něco položit. A zombíci už jsou pokročilejší a dokáží plavat. Já se na bombu zatím, protože potřebuji zvýšit produkci slunce. Potřebuji větší svítivost. A udělám asi dvě liney, nebo jenom jednu. A myslím, že bude stačit jedna. Bude stačit jedna a budu dělat asi jenom tady tyhle věže, ty zelený kytky, co střílej. To asi nejlíp, nejužitečnější teďka. A kamení k tomu, nic víc asi používat teďka nebudu. Nebo nebudu nucený to používat. Teď si trošku našetříme, když furt chodí po stejné léně. Bramborová bomba se zatím stíhne aktivovat. Aktivuj se. Aktivuj se, bramboro. Super. Takže takhle. Já nemám asi zaplou SFX. Já už to jde. Já neměl nějak aktivovaný zvuk. Nebo spíš jo, zvuk těch. Máme za sebou nějaký 3 minutky. Já už to musím hlídat, protože to bude prostě tím víc s tím pak budu mít práce. Když to video bude moc dlouhý. Zajímavé, že za tu dobu ještě neskočil nikdo do bazénu. Tak pojďme, 200 potřebuju. Teda už jenom 100. Jo. 25, pojď, stíneš to. Stíne se. Já mám pocit, že stačí právě jakoby 3 políčka, než on k němu dojde. Mezi zombíkem a tou bramborou musí být 3 políčka, aby ta brambora se stihla jakoby vylíhnout, nebo aktivovat ta bomba. Teď se mi to snad potvrdí, co?
Jo. Tři políčka. Teď by to chtěl shooter. Shooter. Ne shooter, ale shooter. Shooter i shooter. Je, za chvilku budu mít 5000. A můžu si koupit další políčko. Nebo tam bylo 8. Ježiš, to kolik on říkal? 8? 8? Nebo 5? Nebo 7? No prostě jako před... No prostě ještě na to nemám, no. Takže šup. Já bych si měl tady postavit ještě letníný, protože až půjde finálka, já tak si navinu šutráky a to nebudu dál řešit. Budu to řešit jenom kamením. No i když teďka už nemusím řešit ničím, protože finálová vlna je tu. Finálka je tady. Teď to naskáče do toho bazénu všechno. Jo. Jo, to je na pohodu. To je na pohodku. Když dostanu ty řasy, nebo ještě ne? To je taky dobrá rostlina, která má funkci. Ne, ještě ne. Dostal jsem tykev. A od teďka tady tuhle věc budu používat úplně nejčastěji ze všeho. Protože tykev dokáže... Teď mám nějaký nízký FPS, nevím vůbec proč. Tykev dokáže totiž ničit a rozplácnout nejbližšího zombíka. Šup, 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 tohle chci, tohle chci, tohle chci a tohle. A, už se to nějak srovnává, nevím proč mám... No, to tady nebude ani tak poznat. Takže slunce... V noci mi z nebe slunce nespadalo. Nečekaně. Do dvě vlny, takže se k tomu podle toho musím přizpůsobit. Asi budu muset trošku vystužit víc obranu. Ale tady ten je prostě úplně epický. Já to musím předvíst. Jen tak si, já jsem tykep, jen tak si zjí, a jak se nasede, ne? Plesk. Sice jakoby je to jednorázová jednotka, ale je úplně superová. Já jsem to dal vedle, bože. Tak dám šutr. To si budu šetřit ještě. Že teďka potřebuji prachy. V uvozovkách potřebuji prachy na postavení těch věží. To bude alfa a omega mý obrany. Alfa a omega mi obrany, teďka tady udělám celou lejnu těchto věžiček. Potom přijde první vlna. Možná přijde ještě dřív, než jsem čekal. Ne, to stihnu. Jeden, dva, tři, čtyři ještě potřebuju. Postavím čtyři a budu mít základní obranu hotovou. Ten se tady zatím... Tutudu, já si jdu na bramborový salát. Dš, jdu dárek. Minigames, jo, play the from the my menu. Odežila se mi minihra. Vlastně po dokončení tady ty příběhy, to je jakoby příběhová kampaň tohle. A po dokončení se odevře spousta miniher.
které jsou taky dost návykový. Tak přemýšlím, jestli tady mám postavit kamen jenom. A čekat, že to přežiju. A nebo jestli tam mám dát ještě jednu lineu tady těch zmrazovačů. Ne, to nejde. To nejde zakopat ti. To bych ale mohl stínout ještě. Postavit jednu věž. Přinouším tady mám právě tu tikev, to je úplně epická. Právě když někde něco stínu postavit, tak prostě tam blástnu tu tikev a konec. Tak já tady začnu stavit ještě ty zmrazovače. A jako první zmrazovač dám na vodu asi. Tam budou asi nejvíc potřeba. Ale jak neskočil ani do vody. Nestil to, panáček. Jo, to je zatím epická obrana. Epická obrana. Čumíte, co? Borci s kuželama na hlavě. Já jsem to chtěl do vody. Nevadí, nevadí, nevadí. Já myslím, že úplně na pohodu. Jedenáct minut za náma. Yeah. Novinář. Šup, šup, šup. 4860. Já teď fakt nevím, jestli to bylo 5000. A nebo 8. Kdy mi nabízel Crazy. Crazy, co si, ten soused, tak se jmenuje Crazy, bláznivý někdo, a nevím, jak se jmenuje. Že u něj můžu příště koupit jakoby za ty prachy další políčko inventáře. Já asi vykopnu tu bombu, protože tam stejně už nikdo nedojde, jakoby. A postavím tam zmrazovača. A jak říkám, prostě ten zmrazovač sám o sobě silný není, ale v kombinaci s ostatníma to je úplně epická výpomoc. Mě ty zombíky to úplně brutálně zpomalí. Já teď už můžu jenom sbírat sluníčka a smát se. A nebo utrácet zbytečně za cokoliv. Ona teda ještě povolí finálová vlna, ale... A myslím, že obavy z ní už být nemusijou. Postavím si jednu tikev. A ještě asi bombu a tady dolů možná dva šutráky. A to je tak, ne, postavím si ještě jednu věž. No. S prstem v nose. A s druhou rukou za zády. Prostě pohodička. I když tady ten vypadal docela na straně. Ale než se prokouže přes ten šutr, tak asi zřejmě se nic nestane. Penízky, penízky. No jo. Takže tohle bylo úplně lehonké. Prosím vás, abych chtěl nějakou výzvu. Ne, neprokousej se dovnitř, ne. Teď bych výzvu. Šup, já jsem dal zase vedle. Ta tykev je prostě nejlepší zbraň pomalet, jo. Ještě ten pohled. Mnozí lidé se v tom najdou. Jo, tohle je epický. Tohle je super.
kytka střílející do tří směrů. Bo do tří těch line, ona dokáže jakoby vystřelit do všech tří řad pod sebou. To znamená, když ji postavím tady, bacha, teď mluvím. Když ji postavím tady, tak ona vystřelí nad sebe, před sebe a pod sebe. Hey, wanna buy to extra seat the slot? Jo, takže to bylo 5000, že jo? Jo, 5000. Jestli si chci koupit další slot na kitky do inventáře, jasně, že chci. Již nevím, jestli teďka zrovna to využiju, ale v budoucnu to využiju určitě. Jú, potapič. Takže tohle bude asi poslední část tohle partu. Pátýho partu, možná, nevím. Takže tohle si beru, tohle. To je moje, to je taky moje. A co je moje, potom je ti hovno. Uíííí. Jednou jsem takhle rychle vybíral a zapomněl jsem si tam na sluníčko, takže to bylo taky veselý. Samozřejmě jsem padl, protože bez toho je to fakt extrém. A sluníčko, slunečníci. Jak se pohybuje. Are coming to the zombies. A si položíme do bramboru a počkáme, až si půjdeš vykutat na pole. To je v úvodu vždycky taková výhoda, že vždycky je jenom jeden, třeba nějakým směrem. Takže třeba někdo, kdo zmatkuje, začne stavit rychle věže, nebo věže ty rostliny, co střílejí. A postaví to třeba do špatné lény, ale já si vždycky počkám. Protože je čas, ten zombie jde pomaličku, má čas. Já si třeba chytnu bombu, ta stojí jenom 25. Zatím si našetřím sluníčka na další potřebnější věci. A než on se tady celý projde, tak stejně padne. A já se můžu chystat jakoby na daleko, naprosto na defenzívu. Než on tam došel, tak já už jsem nazbíral tady 275 sluncí, takže pohodička. Teď abych ušetřil, tak položím další bombu. Počkám si, až tam dojde. A už mám 375, už mám 400. Takže já teďka si můžu úplně si můžu pískat a zpívat. Počkej, tak já předvedu tady tuhle rostlinu, co ona umí, jo? Takhle vystřelí do tří. Do tří line pod sebou, prostě před sebe, nad sebe a pod sebe. A já z nich asi udělám celou line z tady těch. A předně dám tady ty, co střílí dva naraz. A myslím si, že jsem úplně v pohodě. Stojí sice 325, ale v určitých okamžicích se vyplatí, protože podporují vlastně útok před sebe, nad sebe i pod sebe. A je to prostě výhoda, když třeba postavím pozdě kytku a ona střílí a už je zombík moc blízko, tak to vypadá už jako, že ten zombík k ní dojde a sežere ji, jenomže tady, díky tady těm, který střílí i dolů, se tak nestane. Ještě jeden, dva, tři, ještě si postavím tři. A pak začnu ty levnější stavět. To je strašná škoda, že Plants vs. Zombies 2, že prostě nevyšel pro PCčko. Zatím je myslím k dispozici jenom na telefony. Ej, jak ty se sem dostal? Je tohle, šup. Ježiš, on ani neskočí. Tady kecám o kravinách a jo, stihl jsem to. A zbytečně to tady mám teďka zabouchaný, ale nevadí. Teď ten stejně padne. Tam možná nestihne ani dojít. Tak. Ještě teda aspoň jedno. Ještě
Ještě aspoň semka to dám a pak já finálová vlna, potom přijde finálka, takže já si to musím zařídit ještě takhle. Pojď, pojď, pojď. 325, je to sice drahý, ale... Ale účinný. Teď doufám, že nepůjde moc těch porců tady tou nejspodnější lineou. Tu nemám moc bráněnou, tam mám jenom kamení. Jo, jdu spíš středem, tak je to dobrý. A ten šutr vykopnu. Takový potapěč. A tam musím postavit toto. A na něj toto. A potapěč, nepotapěč, teď dostaneme prostě přes tlamu. Ty myslíš, že nenápadnej? Já jestli se nepletu, tak ten potapěč dokáže buď to podplavat, anebo nějak to zničit, teďka nevím. A pak tam jsou ještě zombíci, kteří skáčou vlastně na delfinovi do té vody. A ti zase ti fungují na stejném principu jako ten atlet s tou tyčí. Že prostě přeskočil s tím delfinem. Překážky. Já jsem to dovedle, bože. Aspoň takhle. Ten potapeč, když je pod vodou, tak ho nic nezasáhne, ale když mu strčím překážku do cesty, tak on vyleze jakoby a snaží se ji zničit a tím pádem je viditelný a tím pádem já ho střelím. Ne, tady proplouvá nic, jako by se na nic nedělo. A teďka vyleze na ten list a schytá to. To je kulí jako v Sarajevu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, takže tohle se taky povedlo. A i za použití nové drahé rostliny se povedlo postoupit dál. Já jsem to chtěl od semka, nevadí. Snad to nebude vadit. Ohohoho. Tak to je mazec. Ale je to ubráněný. Začíná trošičku, ale fakt jenom trošičku mírně přituhovat. Co se děje? FPS 1. 0. 3, 4, 7, 21. Sek. 6, 5, 23. Co se dělo? Co se dělo v pozadí komplu? Zase se aktualizoval Windows. Takže jo, takže já se kouknu. Já si myslím, že teďka nejvyšší čas to tady střihnout. A přivítat vás potom až u dalšího partu, to bude myslím 6 nebo 5. Já se v tom číslování začínám ztrácet, ale takže jedno jistý, tenhle part končí. A u příštího partu zase ahoj.